Toto kuče, papa najvíc toto kuče. Hej, kuče. Tu nebudeš papat. Tu druhou, tu kuče, tam se natahuje kuče. Babičky nechtějí chuťovky, hej. To je babičky. Co počítaš, Cindy, kolik tam jsou? Počítaj, táto. Cindy napočítá. Cindy počítá chuťovky. Počítaj, Kolik táto. mě ta babička tam toho nechá? Tak málo? Dort, najdi. Budeme zpívat? Jaj, budeš foukat, baby. Najdi, zpívajte Happy Birthday. No, Budeme zpívat? to chceš. Jakou chceš? Dej to do kuchyně, prosím. Jo, děkuju. Sardi? Jakou chceš? To je jedno. Dej si děkuji. Jakou chceš? Ty ochutnala jako první. Děkuji. Máš další nový? To upadlo, kamínek z Cindy, toho. to. Pojď za nich tam, pojď za Sarem půjdeš. Tam za Sarem. Počkej. Najdi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dia Sarinko. Happy birthday to you. No, hezky. Tam můžeš, foukat. Bravo, jehe. Haně má kuky, ty to zmizelo všecko. Bravo, teďka budeme papat. Papáme to.